Vyrobila Česká televize 2018. Následuje Bing na Jim Jamu. Následuje upoutávka. Než přejdeme přes přechod, musíme si předtím říct, že se podíváme doleva a pak doprava. A teprve pak můžeme přejít. Škola hrou o bezpečnosti s Connie na Jim Jamu. I go back to base. Máš tyto 3 kouzelné dovednosti? Jsi hodně zvědavý a otevřený novým věcem? Dost odvážný na to, abys popustil úzdu své fantazii? Asi trpělivý a vytrvalý, abys realizoval své představy? Pak ti tvoření půjde od ruky. 'Cause I am looking for a different love. Will you be what I'm thinking of? Buď kreativní z pořady Jim Jam. Kolik je na světě otázek? Kolik otázek máš ty? Je čas na některé odpovědět. Létají sobě stejně jako ostatní ptáci? Existují létající talíře? Hraj si s námi a poznávej svět. Každý den na Jim Jamu. Tento příběh není ani o princeznách, ani o báječných pokladech a ani žába se nepromění v prince. Protože v tomto příběhu půjde o mnohem větší kouzlo. Přátelství. Jahůdka Koláčková a dobrodružství v Ovocníčkově. Každý den na programu Jim Jam. Vysílali jsme upoutávku.